Ahoj Ani, H rovná se 160 cm plus minus učitelský stupínek, že všechny pozdravuju, jmenovitě. Lucku Cepálkovou, Elišku Kaskovou, Hanku Javůrkovou, Cucku Písk Žampachovou, tebe, Káju Vavruškovou, Jitku Ferdanovou, Peťu Lojdovou, Ivušku Brunerovou, Lucku Cvrčku, Petru Přenosilovou, Terku Kratochvílovou, Moniču Antonu, Petru Šimkovou, Besinu Besedu Besedovou, Šabinu Šapku Šaboukovou, Vendy Karáskovou, Lucku Codrovou, Katku Oherovou. A to ať už se dnes jmenují jakkoliv a spočívají kdekoliv. Ano, klidně i mimo náš prozatímní svět. Mužské osazenstvo ať se pozdraví samo a ode mne nic nechce, jakož i já nechci nic od něho. Čímž nemyslím, že snad něco chci od výše jmenovaných. Vlastně ano, kdybych byl přítomen, pak v případě, že by byla, nezávisle na mé vůli, přítomná i packa, požádal bych ji pro své nezasloužené potěšení, ať přečte kus jídelního či nápojového lístku, takových 10-15 položek, jako jednu větu, v níž vystřídá mnohé polohy svého pohádkového hlasu, od radostných až po melancholické a smutek vzbuzující, podle toho, jak na ní která položka v tu chvíli působí. Jelikož jsem ale nachcípán nachlazením, teče mi z nosu, a navíc ve skupině více než 5 lidí již typicky trpím, neboť nestíhám všem číst myšlenky, ani tak posvátné 10. výročí není pro mne tím, čemu bych obětoval svou přítomnost. Měj se dobře, Ani, i vy ostatní, o kterých se mi dosud zdává, i vy nejostatnější, jejichž jméno i obličej, přesto chovám ve věčné paměti. O. Tečka. Dále účinkovali Marek Hanák, Jakub Habr, Filip Weidenthaler, Radek Janda, Jan Křiklán, Jan Dvořák, Jakub Vídeňský, Pavel Šafránek, Tomáš Roupec. Vyrobila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského, Česká televize, březen 2018. Následuje hudební pásmo.